Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 22, 63, 12, 10, 43, 57, 26, 21, 75, 65, 38, 17, 51, 13, 56, 69, 36, 15, 14 a číslo 20. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 2, 8, 1, 8 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.